Jakou barvu má šátek Ferdy mravence? Puntíkatú. Je červený a s bílými puntíkama. Jakou barvu má šátek Ferdy mravence? Červenou. Černý. Nevím. Červenou s černými puntíkama. Červený s černýma puntíkama. Červenou s černýma puntíkama. Červený. Červenou. Jakou barvu má šátek Ferdy mravence? Červenou s černými puntíkama. Jak se jmenuje les, kde žije Rucajs? Nevím. Bobin. Nevím. Jak se jmenuje les, kde žije Rucajs? Les Řáholec. To nevím. To je Řáholník. Nevím. Hráholec. Křemílkovi z muchomůrkovi rostlo ve Barsku. Co to je? Slunečnice. To taky nevím. Verbasku, co to je? Divizna. Nevím. Divizna. Fiala. Já nevím. Nevím. To nevím. Co nabíjel do pušky Rucajs? Nevím. Žaludy. Žaludy. Kaštany. Nevím. Nevím. To taky nevím. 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 Banky. Nevím. Kdo zašil v Bohomůrkovi roztržené kalhoty? Křemílek. Nevím. Křemílek ne. Křemílek. Nevím. Nevím. Netuším. Křemílek. Kdo mu zašel kalhoty? Nevím. Mamka.